Lada Vondrová přidala také postup do semifinále, navíc poprvé v kariéře čas pod 51 vteřin, tak co se vám teď vlastně honí hlavou po těch dvou velkých úspěších? Já nevím, mám tam trošku takový guláš. Ne, jsem samozřejmě strašně ráda. Je to konečně pod 51, je to olympijský limit, je to postup do semifinále. Trošku mi něco nehraje, jestli to tady není až moc dobrý. S čím jste nastupovala do toho běhu? Určitě jste chtěla postoupit, jak se ve vás mísily ty pocity i s tím bronzem? Určitě jsem věděla, že to v těch nohách je, věděla jsem, že to vydržím, mám natrénováno. Věděla jsem, že asi nepůjdu na velký kvéčko, takže jsem musela prostě běžet až do konce. Viděla jsem v boku, že tam je ta Američanka, nevěděla jsem, jestli se před ní nebo ne, takže jsem prostě pálila a předkláněla se, abych tam byla co nejrychleji. Dá se říct, čím byl ten závod jiný, že byl tak rychlý a že byl poprvé v kariéře pod těch 51 vteřin? Já vůbec nevím, Ono 51.13 a 50.92 není úplně zase tak strašně velký rozdíl. Myslím si, že k tomu určitě pomohl včerejší bronz a že jsem dneska prostě šla s čistou hlavou, nějak jsem na něm úplně nepřemýšlela, prostě jsem běžela. I když jsem trošku zmatkovala, když mě podbíhala ta Britka, ale je tady spousta diváků, hnalo to dopředu. Věděla jsem, že Paulíno běží rychle a že musím být co nejbliž u ní. Takže pocitově jste tušila, že to bude tak rychle, že to bude stačit na to malé kvéčko i z toho čtvrtého místa? Jo, já jsem tak nějak tuž viděla, jako že tam bylo asi 51.20 na malý kvéčko. A když jsem viděla, že Paulíno šla pod 50 a nebyla jsem tak daleko, tak jsem věděla, že to bude zase někde na hraně, jenom jsem se modlila, že to není 51.13. Díky moc a veliká gratulace. Děkuju.